Und ja, den Bischofmann, aber dann war es gut. Dann haben wir den Go. Einer Mann, der mich anbringt. Das haben wir schon gesagt. Ja, aber wir müssen das auch los, wenn wir nicht sind. Und dann kommt es. Bleiben! Dann, ciao! Tschüss! Na, Jeden mi natáčet teda unboxing. Máme tady spin rate. Ne. Hodně dobrý, nějaký jsou hodně dobrý, nějaký. Ne, ale jsou super. Jdeme na to. Takže, jako první tady představí svůj spin Pavel. Ne, ještě, ne, ještě ne. No tak dobře, tak ještě chvilku počkáme na druhou kameru, kterou bude mít Pavel, taky na svůj YouTube kanál. Pavel má, jak říkáme, Pavla? Pavla. Pavel 4, pokud mě rád 5 odběratelů v Rechallenge. Se mnou Jelly Bean. A když bude na Pavlovém pět odběratů. A i se mnou, i když mi kluci dají vědět. No tak doufejme, že se vám tohle bude líbit a teď chvilku tady počkejte na Pavla a já jdu na chvíli. Tak jsem tu taky, teď jsem jenom na chvilku půjdu, takže jeden z mých spinnerů, tak vám ho ukážu, ale jaký? Takže vás zdravím u dalšího videa, zdraví vás Pavla. Tady jsem! Tady je Christopherman a my. Dneska to bude Tom. Mám tady dvě kamery, na jednu natáčím já, jo. Na jednu natáčím Pavel, takže... Tady. Dneska to bude unboxing. A Pavle, když tak unboxing kameru na druhou stranu, ať nás to natáčí se na druhé straně, Pavle, jo? Dej na druhou stranu za nás. Ne. Ne, ať já nechám. Takže mám tady připravený už nějaký dva spinnery. A chceš tam vidět Christopher. Jo, tak já jdu, já se taky jenom trochu posunu, ať jsme tady tam ke všichni vidět. Doufám, takže... že druhá kamera nás dobře vidí. Jo. A já možná udělám tu věc, aby ta druhá kamera byla aha, jenom jako na spinner. Ale ne original. Takže já vám tady udělám lepší tady výhled. Nahoru. Takže doufám, že nás, se pěkně vidíte. Takže to doufám, já vám to takhle udělám, aby se to viděli. Já tady mám tady. Já mám tady takovýhle zelený, ten to ještě ukážu na toho. Mám tady takovýhle zelený spinner. A mám tady takovýhle bílej. Pak tady mám takovýhle speciální pepenovský. Já taky. A, já a jdeme na to. Takže, my vás teda tak naučíme nějaký já mám tady triky. Nějaký triky. Takže ještě, teda, okay, Pavle, ještě ukáž tam na kameru, tamto. Tady, takhle. Takže já tak, budu. Tady tažen. Jsou i kamaráda, Christophermana. No, samozřejmě mám tady modrý, který tak vypadá. A vy to vidíte, ale vy to vidíte, že se to obrací na druhou stranu, ale ve skutečnosti, že to je. Ale je to hezký spinner, takže my jdeme na to a doufám, že kamera tak vidí nahoru, takže to bude takový istiranda. Oh. Takže doufám, že se vám toho bude líbit. Jdeme na to. Mám tady osvícení do nás. A teď. Doufám, že se to vám to bude líbit. A doufám, že naše kamera vás nesklamou. Pavel tady už jo. Jo, tak tady. A máme tady Batman. Oh. Dobrý. Tak Pavel právě došlo místo na disku, tak teď naláčíme zase jenom na moji kameru. Batman! A pak taky dovolil využít jeho mobil jako podlesku. No. Tak musíme
našel, tak já jdu pro ní, vy se tady za ním koukejte. A vám bavo a nakonec jsou spinnery. Vy se to nějak třepe. Já mám taky novej. Tak já jsem sehnal podložku. Já mám tady novej spinner. Takže jdeme na to. Ty tady si sebe nechle. Tak koukejte, tady můžeme dát třeba dva na sebe. To je tak nějak, protože... Kdyby to aspoň
večerka je tam, jak jdeš do zadních, tak je... No a právě, že tam teda si můžete koupit... Máte stovku. My jsme asi trochu udělali reklamu. Máte stovku? Ne. Jenom tři. No dobře, tak doufám, že se vám teda toto video líbilo a doufám, že dáte like, odběr a když tak mě sdílete, anebo komentář. A budu rád, když mi teda sdílíte hlavně. Jo, tak opět odběratelů teda bude challenge s Pavlem, Jelly Beans challenge, no a... A ještě už mu zbývá jenom dva odběratele a zbývá Jelly Beans. A budu mít přitom i sluchátka nový. A to se netěším do fanátka. Vůbec. Do fanátka budu mít ten malinký, ale i tak proč to hraješ? Protože to fanoušky baví. No právě, jak víš, jak to fanoušky baví? Já vím, jak to jsou koutraný. Doufám, že vám to teda líbilo a ahoj. Čau. A teď Pavel Citron. Mě to řekne jednou. Takže Pavel má Citron. Pavel. Tak. Citron. No tak hele, já doufám, že se vám to teda líbilo. Když tak mi teda nazdílejte, dejte komentář, dejte like. Díky. A nebo mě sdílejte, a nebo si rovnou hoďte odběr. No, že se vám teda líbím. Pokud nedáte odběr, tak to serte. Ty jsi prostě. To říká exploiter. Že jo? To říká. Dejte Pavlovi, až ho uvidíte, dislike. Jo. Za to prostě slova. I to. Ne, nemůžete, protože já ještě nevím, ale budu to učit. A my tady taky neděli kraviny, jinak je taky dám budu dávat dislike. Palci! Čus! Ahoj! Spin room zdar! Spin zdar, spin room zdar. Všechny spinnery ukazte! Čus! Tak! Se! Ukazí ten druhý. Tady tohle.